Ahoj, já jsem Xro a vítám vás u dalšího komentovaného replaye. Tentokrát to bude z mého redelu účtu nebo druhého účtu, který jsem se rozjel z jednoduchého důvodu. Na svém hlavním účtu už nemám v podstatě co dělat, mám tam vyskoumaný všechny desítky a ten, to expedit mě trochu chybí, tak jsem si rozjel reloučet, jak jste nejspíš spíš viděli, pokud jste neviděli, můžete se podívat na replay s MS1, s ruskou jedničkou, kde jsem si právě tento redl rozjížděl, takže nyní už jsem na t 44 takže za týden v podstatě, za dva jsem se dostal na tier 8, všechno jedu ze stoku free to play, takže docela dobrý. Ale taky jsem expil linii amerických Heaven, protože chci E5, která je pobav úplně super. musím, můj takový plán je mít na rerolu nebo si vyjezdit tak na začátek E5, še... E5, 2 a š... já... mohlo, mohlo, by to začít mluvit. E5, 2 a 140 a betčeta. Takže v této bitvě jsem, to byla jedna z prvních bitev, z t 32, kde jsem ještě neměl posádku, jak vidíte, že to nabíjí docela pěkně dlouho. A povedla se mi tato bitva. Je to na mapě Black Goldville, v češtině to je Ropná pole, pokud se napletu. A máme krásný tady osmičkový los, tři osmičky na každé straně. A je to nadvláda, takže já jsem se samozřejmě vydal samozřejmě nahoru, protože tato mapa se hraje v 90% těch případů, nebo by se měla hrát právě nahoře tady nevím, jestli jsem si to spotl já, nebo ho spotl někdo jiný, tady toho Jachpantra, uh, on zhasnul, nicméně já jsem vystřelil, pravděpodobně jsem ho trefil, on mě neprobil. Tento stroj disponuje velmi dobrým pancířem, takřka neprobitelnou věží, která tuším nabývá hodnot, pokud se nepletu, uh, 298 mm a přední plát pod velikánským úhlem, tady si přesně nepamatuju hodnoty, ale sedmičky není vůbec spolehlý, že by vás tam probily. Tady jsem trefil pixel shot, Zabil jsem se to jak pantra, mám svůj teda první kill. Toto dělo je 105 mm, je to vlastně úplně stejný dělo, jaký má T29, takže pokud jste na T29 více tu 105, tak je to to povídělo i na tomto stroji, samozřejmě s trošku vylepšení, malinký vylepšení poškození za minutu, nicméně si myslím, že to dělo je na svůj týr podprůměrný, že to dělo se nevyznačuje ničím nějak extra. Uh, t 342 dvojka, to mě teďka myslím cinkne, uh, bude mít velký dělo a cinkne mě, mm, jo. A já jsem se nabil adrenalin, bohužel jsem se ho nabil moc brzo a tady s ním budu trochu plítvat. Pokusím se tam letát ránu T je strojce, která má tu kamufláž toho medvěda, ten bear. A uh, ránu jsem taky proměnil a nyní se tady rozhodnu uh, dát nějaký rány T-34 dvojce s tím velkým dělem. Vím, že s tím, dlouhým, že s tím velkým dělem nabíjí dlouho, nabíjí kolem 14 sekund, takže já nám nabím rychleji, takže mám docela dost času mm, mu dát nějaký rány, aniž by on mi nějakou vůbec dal, tady ještě tu ránu zakrtkoval a já jsem si ho zramoval. Tento stroj je těžký je docela pohyblivý, má, má maximálku 35 km za hodinu a proto není problém s ním uh, ramovat. Mám teda dva kily, vyhráváme na body, je to 3-3 nebo 4 proti 4 tankům. No a tady nyní koukám, že tu vybála by nějaká filpetu na nějaká T3485. Tady za jízdy, toto tělo trefuje docela za jízdy, ale samozřejmě to není metko. Takže já si myslím, nicméně se mi podařilo tady tu uh, T34 zramovat za skoro 400. Zbytek jsem doramoval, tak abych si nepítval výstřel a ten výstřel jsem potom mohl využít tady na to ISK. Nyní už začínáme prohrávat jak na body, tak na tanky, a mám tři kily. A toto vypadá velmi špatně. Máme tam, tuším, ještě pokud jsem nepletu. Uh, jo, Kenix Tiger tam byl, myslím. Jo, Tiger 2. Já jsem tady dal ráno to, tomu Jesku, a nyní jsem se rozhodl ho nepronásledovat a pomoct tomu King Tigerovi tady s tou KV4, která tady na něj jede. Nabyl jsem si Adrenalin, nabyl jsem si Premivou munici Goldy APC, který mají kolem 240 mm penetrace. Kenix Tiger zabil tam to jedno jesko, který tam bylo a já tady ním pomáhám s farmím té KV4. -ky. Tady je docela easy damage, -e. ta KV4 se mě nevšímá a spolu s tím Tigerem se nám tady podaří zabít, bohužel ta KV4 teďka uh, vystřelí vo vteřinku, o vteřinku, ani ne, o, o, pár desetinek sekundy jsem nestil toho Kenix Tigera zachránit. A nyní je tady situace, že mám proti sobě který mě nemá nejmenší šanci zabít, ale tady jsem bohužel tu hranu neproměnil. Blbý je, že oni mají body a v tento okamžik už je dosti nepravděpodobné, že i když si teďka stoupnu do C báze a tím pádem jim zpomalím postup bodů, že se mi to podaří nakepovat. Nebo jinak. Teď už se mi to nepodaří, nebo teď už to nestihnu prostě dekepnout, protože bych musel dojet ještě, ještě na Bčkovou báze a bla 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 takže to nejde. Nyní sledujte body. Už se nepřátelský tým už se blíží té tisícovce, já jsem dal, dal rán, dvě rány tomu is a já mám alfu 210 a on má nějakých 380 životů. Já mu dám ránu, podaří se mi ho strašným štěstím zapálit. Bohužel nepřátelskému týmu udrž, uh, vlastně udeřil tisíc bodů dřív, než jsem, ten, než jsem to is zabil. Takže bohužel to byla prohra, ale dostal jsem Valiant Effort, nebo zásadní přínos, nebo jakže se to jmenuje chrabrý boj. Takže to vůbec nevadilo. Měl jsem tam 6000 Uh, pardon, <laughs> 4650 damage, měl jsem tam Mko, válčníka, high caliber a redly za 5 kg, 1537 base expu, ten damage byl slušný, já hrál jsem v podstatě sám. 17 rám jsem vystřel, z, uh, 14 trefil a 14 penetroval, takže uh, co se týče efektivity střelby, tak to byla velmi v pořádku. Byla to zatím nejlepší bitva, která se mi s T32 povedla. Už jsem někde v půlce grindu na T32, takže nyní už přímo cestu na M103 a T54. -ku. Takže jo, já doufám, že se vám toto video líbilo. Pokud ano, určitě ho můžete ohodnotit lajkem, taky můžete odbírat můj kanál, aby vám neunikla další videa z mé tvorby. A pokud se díváte v, dne, v den vydání, nebo 17.3., tak nezapomeňte, že dneska v 9 hodin večer streamuju uh, finále Jarní ligy, takže určitě se můžete připodívat. Na stream bude to na YouTube kanále. Tak jo, já jsem Ksero, moc krát děkuji za sledování, mějte se moc hezky a ahoj.